Čau, Tarantino maraton s Tomem, se mnou A Hoblem. a Hoblem. Tak jsme dokoukali Kill Bill, pokračujeme v Sin City. Je to... Sin City. Takže čau, tohle jsou 4 pokoje, 3. film v řadě, takže čauky, my si jdeme koukat. Jau. Čauky. Tak jeden poslední film z Tarantino maratonu Gauneři. Gauneři.